Od začátku dubna probíhá rekonstrukce mostu u nájezdu na silnici 1/13 v Komořanech u mostu. Práce by měla trvat zhruba do konce října. V současné době zde platí částečná uzavírka. V jednom silničním pruhu řídí dopravu semafor. V tomhle místě je třeba ten most opravovat danou technologií, to znamená, tam bude úprava povrchu a úprava spodní vrstvy povrchu, takže tam bude v tomhle místě opakovaně kyvadlová doprava. Ta kyvadlová doprava znamená velkou obezřetnost těch řidičů, to znamená nevymáhání přednosti v jízdě a domáhání se prakticky na poslední chvíli projet křižovatku na zelenou. To je špatně, to znamená v tomhle místě bude světelná signalizace, kde je jasně dáno, kdy skočí oranžová nebo červená, to znamená dodržovat předpisy, a varianta B, dodržovat rychlost, to znamená v tomhle místě ta komunikace je nějakým nouzovým způsobem opatřená a je třeba dbát zvýšené opatrnosti, to znamená jet tam opatrně a pomalu. Problémem by mohlo být opakované vytěžování jedné strany komunikace, a to z důvodu únavy materiálu. Tam zejména nákladní doprava nebo těžší doprava bude dělat problém v tom daném místě, protože tam bude nový povrch, který má nějakou technologickou lhůtu zrání, a to znamená, bude třeba hned okamžitě po tom povrchu jezdit. To znamená, že ten není to úplně optimální, ale nicméně jiná situace není. To znamená, apeluju na účastníky silničního provozu, aby jezdili velmi opatrně, pomalu, a aby dbali pokynů té světelné signalizace. To znamená, nejezdili na poslední chvíli a nezvyšovali rychlost, aby ještě ve finále projeli. Protože z druhé strany ty řidiči už můžou mít zelenou, můžou se tam souběžně potkat. To znamená, v tomhle místě není kde se vyhnout.